Jak dlouho vlastně lezeš? No, tak aktivně od 6 let. Moje rodiče mě od malička brali do skal, a takže jsem už to možná ve 4 letech možná poprvé zkoušel, ale spíš to bylo takový houpání se na laně, to mě bavilo. No, jak dlouho ještě budeš líst? Tak doufám, že dokud budu hýbat rukama a nohama. Jaký máš lezecký úspěchy? Ať se v tom orientujem. Tak co se týče těch závodů, tak je to první místo na světovém poháru v obtížnosti a v boulderingu a druhý místo na mistrovství světa v obtížnosti. Ale co tě na lezení nejvíc baví? Tak mě na tom baví dvě věci, že i prostě všechno to okolo, že si ten prostě pocit být někde nahoře, to je nepopsatelný a nikde jinde jsem to nezažil, a taky to posouvání těch svých vlastních limitů, no. To, co každý jiný vidí jako dobrý na nějakým jiným sportu. Tak nebuď tak skromný a řekni, že tě na tom baví, že ti to jde, že jo? Tak. A že se zlepšuje. Tak, no. I tak. Jak vypadá takový denní trénink Adama Ondry? Tak když jsem ve škole, tak většinou si jdu prostě na 2,5 hodiny si zalíst. A většinou trénuji spíš jenom lezením, no. Až tak poslední půl rok třeba jsem začal kampusovat. To znamená, že jakože bez noh po nějakých malých pištách se tak zkouším houpat. A samozřejmě třeba před závodama jezdíme do Innsbrucku nebo do Prahy na stěnu, tak trénuju 2,5 hodiny ráno a 2,5 hodiny večer. Co třeba jídelníček tvůj? Máš ho upravený nějak speciálně k tomu, abych si dosáhl nejvyšších výkonů? Tak úplně speciálně ne, tak snažím se jíst zdravěji a jako snažím se jíst nějak, aby to mělo nějaký vitamíny a proteiny, ale jinak to až tak neřeším. Množství třeba nekontroluji, já to mám prostě geneticky daný, že můžu jít hodně a nepřiberu. Musíš to, kolik vážíš třeba? 60 kg. Nějaký tvoje oblíbené lokality, kde máš, kde lezeš nejradši, ať už mluvíme o indoorových stěnách a ať mluvíme taky samozřejmě o nějakém outdoorovém terénu, co máš rád? Tak já nejraději lezu na skalách, tak začnu těma skalama, tak asi nejlepší a nejvíc hezkých cest, je to tam prostě úplně super, je v severovýchodním Španělsku, v Katalánsku, tak tam prostě je potenciál a tam jsem třeba vylez svoji nejtěžší cestu Golpe de Estado 9B,